Rajánek, Rádia Blan. Hezký dobrý den, já jsem opět na cestách, tentokrát v Kouřimi, tady je skanzen Muzeum lidových staveb a zdejší kurátorka etnografie se jmenuje Tereza Heniková. Dobrý den. Dobrý den. Od kdy máte otevřeno? Máme otevřeno od 1. dubna, v dubnu je to od pátku do neděle od 10 do 16 hodin. Je tady ještě nějaké muzeum? Je tady ještě Muzeum Kouřimska v Kouřimi, kde od 1. dubna budeme mít výstavu o včelách a včelařství. A my se posuneme dál. Kam? Do Kolína. Tady nedaleko se potkali takový dva medvědi, znáte je, ne? Jo, strýda pane, to je krasojezdec, takhle velikej. Přesně tak. A my jsme v regionálním muzeu na náměstí. Vy jste mluvčí, že ano? Radka Pšeničková, dobrý den. Dobrý den. Radko, kolik máte budov? 3. Jako vy osobně nebo muzeum? Muzeum, já bohužel ne. Vy ne, takže muzeum má 3 budovy, my jsme teď na náměstí, v té hlavní. Jak máte otevřeno? Kromě pondělí, kdy je zavírací den, máme otevřeno ve všední od 9 do 17 hodin a o víkendu od 10 do 17 hodin. A jak se jmenuje ta výstava o těch zbraních? Je to Zapomenutá vůně střelného prachu. A ta stojí za to. Teď jedeme do Kutné Hory přece, protože tady je chrám svaté Barbory, tamhle za mnou. On se celý do toho záběru nevejde, protože je obrovský a jak je velký, tak je krásný. A pod palcem ho tak říkajíc má dáma, která se jmenuje Kristýna Drahotová. Já vím, vy chcete celou tu svoji funkci, ale ta je strašně dlouhá. Řekněte nám jenom, kdy se tam lidé dostanou dovnitř přímo. Já bych teda na začátek řekla, že ho nemám pod palcem. Pod palcem ho má náš pan farář Jan Uhlíř. Já jsem jenom jeho prodloužená ruka z fary tady. Děkuju. A dostat se tam můžete dveřmi, které vidíte možná, a je to od 9 do 6 od dubna, teďka v březnu ještě od 10 do 5, od dubna od 9 do 6. Děkuju vám i panu faráři. Mějte se hezky. Děkuji vám taky. A další putování blaňského krajánka je na programu v úterý. Tak poslouchejte Blaník a nic vám neuteče. Mějte se hezky. Krajánek Rádia Blaník.